Dítě za mamkou, takhle. A ukáže mi ještě druhý bubínek. Ten se jmenuje Parum Pompum. Doufám, že to říkám správně, zase trošku nastavím takto. Ten je větší a řekla bych, že je i pro starší děti. Každopádně Rozárce to nevadí, je 9 měsíců a... No, ona zbaví vás, květ. No. A myslím si, že si s ním vyhraje i v tomto věku. Ten bubínek je zase naplněný hračkama. Má takovýto úchytek. Je větší a já ho teda využívám i na naplnění, nebo naplňuji ho různými hračkami, nejenom těmi, které jsou v tom bubínku. A je takový dost praktický. A je to takový úložný prostor. Když se podíváme dovnitř toho bubínku, jestli nám to dovolí Rozárka, podíváme se dovnitř. Tak tady máme paličky. Koukej, paličky. Ty paličky. Zase se mi líbí, že ty paličky samozřejmě nejsou špičaté, mají kulatou hlavičku, ráda to strká do pusy, každá jinak barevná, má na sobě takové výstupky, které zase ty děti baví, že se na ně můžou makat, viď? Tak, vem si tady jednu paličku a druhou. A něco zabubnuj, tady. No, tady. Samozřejmě ještě ne, je to jako trošku malá, takže postupně si myslím, že to bude objevovat, ale baví to, ty paličky, eventuálně ten talent, jako bude mít asi po tatínkovi, bubeníkovi, že jí to baví, jo, takhle si hrát. Tak to jsou paličky, pak tady máme chrastítko krásné, které jakoby představuje včelku, nebo močmeláčka, je naplněné za těma korálkama, nemusíte se bát, nejde to rozbít. Už to spadlo jako z docela velké výšky a nic se nestalo, takže je to odolné. Dále se mi líbí, že ty tykadýlka jsou z takového měkkého plastu, ty děti to zase rádi dávají do pusy a nevadí to, protože je to takový jako příjemný. Má to krásné barvy, můžou se tady hrát s křidelkama, vydává to různé zvuky. Dále to jsou takové rolničky, zase to má takový tvar jako by broučka a je to pevně přidělané, nemusíte se bát, že by ta rolnička nějak vypadla. Má to zase příjemný jako materiál, není to takový ten klasický tvrdý plast, ale spíš taková hodně tvrdá jako guma. Jo, má to zase takové, ty nožičky jsou takové pružné, takže rádo zase to dítě to strká do pusinky. Co jsi tam našla? Chrastítko, tamburínku a ukážeme to na kameru, tak teď ti to zrovna chutná, ta tamburínka, tak ti to nechám. Tak to je tamburínka, Rozárka to ji předvede, ano, takhle to do ní bouchá. A poslední, co tam je, je takové chrastítko, vajíčko, to má strašně ráda a my s mužem to využíváme i jako když hrajeme, takže to je takové jako chytré. To samé, tady ty nástroje jsou taky, co se dají využít, jako když budete hrát dospělí. Takže tímto vším je naplněn ten větší bubínek, ještě ho takhle ukážu. Tak to vypadá, má tady tu uchytku a vy si se můžete vlastně přidělat i popruh. A může to dítě pak bubnovat tak, že si to zavěsí, až bude větší, vlastně za krk a bude dělat bum, teda ta bum, že jo? Jo, a nejvíc si baví teda okusovat zatím tady ty tamburínku. Ale zvuk vydává vlastně téměř každá hračka, což naše Rozárka ocení a myslím, že to ocení i vaše děti. Takže záleží na vás, jestli si vyberete bubínek, který je určen spíš pro menší děti do těch 3 let, a ten obsahuje tedy ty 3 kostičky, 2 chrastící kuličky, krásného jako plyšáčka, zvonícího a kousátka, jmenuje se We Be Ready. A nebo si zvolíte ten bubínek Parum Pum Pum, který je větší, je určený už trošku pro starší děti, ale myslím si, že se tam najdou v něm hračky, které využijí i mladší, jako třeba naše Rozárka. A my to kombinujeme a mám to i jako takový úložný prostor pro ostatní hračky. Já myslím, že budete určitě spokojení, nemusíte se bát, jako ty hračky jsou bezpečné. Samozřejmě tady s těma paličkama
vždycky, když je vyndáváme, tak u rozárky zatím jsem, protože může se stát cokoliv, nějak spadnout, ale jak říkám, je to super, že myslí jako samozřejmě na to, aby to nebylo ostré, že to má teda ty kulaté konce a všechno je takové jako z měkkého plastu, z měkké gumy. Rozárka mi to jde vypnout, tak já se s váma loučím, loučíme se, jo, bebe. A uvidíme se u dalšího testování hraček B-Toys. Mějte se krásně a zatím ahoj.